Zdar lidi, já jsem Aleš a vítám vás u dalšího dnešního videa, kde se půjdeme podívat na e-shop Fitness.dk, protože jsem zaslechl, že nám přišla menší dodávka zboží. Tudíž to jdeme zkontrolovat a ukážeme si, co všechno máme na skladě. Jdeme na to, připoutejte se. 3, 2, 1, teď. Jdu do auta, vyrážíme pro Lukšu, pro Verču, celý štáb superhumanů, vezmeme foťáky a půjdeme teda zkontrolovat a rozbalit si pár kousků Rise and Shine, mrknout na nějaký nový pásky, mrknout na nový rukavice a uvidíme, co všechno tam bude. Měla by přijít celá paleta Rise and Shine, mrkneme teda na to, řekneme si o tom něco. Taky by tam měly být první vzorky BCAA, který budeme možná testovat, jenže si nejsem úplně jistý, jestli to došlo. Mělo to dojít, ale nejsem si úplně jistý, jestli to tak opravdu bude, protože není to moc spolehlivý. No, už na tom pracujeme několik měsíců, uvidíme. Pokud ano, otestujeme to spolu, pokud ne, omlouvám se. Ha, teď toho mrtě vidíte. Čau, babi. Čau, tady Verča. A já vás protáhnu. Ne, nic, na to Lukšu tady taky je, že? Já jsem černý, tak to Lukša je černý. Jo, nastav si to, Lesknou si ti brýle. Můžeš si to zrovna zkusit nastavit, jestli to aspoň lehce. Lehce si to šáhnout. ISO 5000. It's my life, it's my life. Myslíš, že bych měl změnit kariéru, Aru? Určitě. Jakože na zpěváka? Chcete vědět, co je v téhle krabici? Tak já. Lantouka. Oh. Koukněte, jak je hluboká. No to snad ne. Příchuť vyšeň, Mimochodem mrkněte, konečně nějaký obal. Předtím jsme je museli sundávat, protože jsme měli malinko problém s potiskem. Potisk nebyl Rising Chinovej, takže je aspoň průhledný. Takže tu máme jednu krabici, to je asi milion kusů. Přesně. To bylo mrtvej tak, dobrej. Vidíš mi zadek? Jo. Co je teda, narezem to postupně. No, to zrychlím. Ale bože, co pak tady máme? Co pak to je? No jo, ananas flavor. Opět 1 250 000 kusů. Teďka jsme byli pár dní bez zásob, i když pro vás to asi pár dní nebude, to už tam dávno bude. Tak ale aspoň vidíte, že můžete už dávno teďka kliknout do popisku pod videem na odkaz na Rise and Shine a jeden si koupit, sakra, pokud jste to ještě dávno neudělali. No jo. Zůru nohama, to taky funguje. Ještě tady. Oh yeah, poslední dodávka Rise and Shine pro workoutu je přímo tady. Povedlo se mi to i tímhletím nožem. PCAčka bohužel nedorazili, omlouvám se, budeme testovat jindy. No a teď si teda ještě můžeme jít mrknout dozadu na další Titanus produkty, který připravujeme. Ještě nejsou k mání. Uvidíme, musíme to ještě doladit, potestovat, protestovat, no a jdem se kouknout teda, jak to vypadá v regále. Takže máme tady 3 barvy nových pásů a je vidíte napraný Titanus naplno, ne?
pořádně tlustý, aby to obrhnalo celý vaše záda, abyste byli rovný jako laťky. Takže tohle se ještě teda dolaďuje, poslední detaily a brzy budou na internetu k mání, no a až budou, tak se to určitě rozvíjte. To teda se nebojte. A budete mít tři barvy, pěkně oranžovou k mý budoucí mikině, šedou a černou. Je tady toho dost pro vás, pro všechny. Tady máte klasický, růžový, titanusácký. Tyhle ty pásky máme ve všech velikostech. Takže můžete vybírat, jak, ať jste velký, jak jste velký. Mrkejte, černý, ježiště. Titanus. Ten špičkou, tyhle ty nejsou s pákou přeskou, tyhle ty jsou s pákou přeskou. Když si objednáte tenhle ten kus, tak až při objednávce se to namontuje, zabalí a je to na cestě k vám. Krom tohohle koukám. Jo, tady máme ještě nějaký původní. Vidíte, že to je rovinka, nabušený. Ten nepraskne asi nikdy, tlustý, jako prasko. No a tady vidíte třeba ty, co mám já. Ty už jsou vyřízlý, žlutý nápis. Taky připravený teprve na přimontování. Pak to kolem sebe hodíte. A už se jede. Takže opět plný sklad, plný stav. Černá barva tohle vyřízlýho. A tady máte trošku proteinu, jako kdybyste měli chuť, jako že jo, ale... No tady, jedna hubka k večeři. Celý to dáte najednou, v pohodě určitě, jo. Ale podívejte, co je tady schovaný. Superhuman, dílka, Superhuman, trička, barvy, mikiny, měry LK, XLK, XXLK pro mě, XSK pro Luxu. Tohle to taky tady je pro Luxu připravený. Růžový dílko, tričko a L. A tady jsou asi kraťasy, ne, to nejsou kraťasy, Aleši. A další mikiny. A tady jsou další věci. A elkový, hnědý. No prostě. Věci jak na sráno. A tady se teda dostáváme k dalšímu plánovanému produktu. Jsou to, nebo spíš je to 5 druhů rukavic. Všechny, co tady vidíte. Pořádnej titanus. Takhle to třeba vypadá na pazouře. Tohle to S omotáte pana titanuse pořádně a je to. Tyhle červený třeba tady jsou, opět stejný princip, tak rád nějakou ruku na tuhle tu pořádně červený, abyste to měli k paži. Růžový. Ty jsou pro tebe, Veru! Každopádně opět ještě nejsou k mání, nejsou hotový, doladějou se detaily, protože samozřejmě chceme, aby všechno bylo perfektní, aby všechno fungovalo tak, jak má, všechno bylo podle všech legislativ tak, jak má, no a k vám nešel žádný šut! Takže tady vidíte plný krabice, je to mraky, nedojde u zásoby vůbec nikdy, sakra! Echinace. Projdu jenom. Tady plete, to je hrozný. Takže tady ještě jednou se vracíme k pořádný dodávce pro workoutu Rise and Shine. 150 kusů opět na skladu. Moc vám ještě jednou děkuju, že kupujete, protože to umožňuje pokračovat dál v tvorbě. S Luxou makáme ještě na takový vylepšený Alavis verzi, bude se to jmenovat Alator. Tady právě teďka vidíte předběžnou verzi brutálně vytuněnýho, jak se říká, etikety,
kterou ještě opět testujeme. Mělo by to být silnější než nejsilnější koňská výživa. Tentokrát to ale pojmenujeme, že je to pro lidi. Trošku jsme tam přidali pár látek, který by měly více fungovat jakoby doopravdy a míň zabraňovat zánětům. Protože je tam hodně velká dávka protizánětlivý látky, tak většinou lidi, když už mají nějaký problém, vezmou si, ono to odstraní ten zánět. Moc vás to ale neuzdraví, ale jenom vlastně vám to uleví od bolesti, čili vy jste jakoby podlehli uzdravení, ne ale kompletnímu. Takže my jsme malinko snížili tuhle tu látku a přidali ještě jednu, která by vás doopravdy měla uzdravit. Procedura je malinko horší, protože byl problém se štěpením, aby jsme to dokázali vstřebat, jakoby naše lidské tělo, ale to se právě ještě řeší, dolaďuje. Máme teda předběžný návrh, no uvidíme, snad to bude fungovat, snad se vám to bude líbit. Každopádně pracujeme i na BCAčkách, jak už jsem říkal, ty dneska nepřišli, no tak jako sorry, a zatím testujeme chuť, protože chuť bude muset být brutální, samozřejmě. No a to je asi všechno, takže co dál? Ještě bych teda možná nakonec zdůraznil, pokud máte opravdu zájem, mrkněte na fitness.dk, vlevo nahoře uvidíte odkaz na naši slevu. Tahle sleva nejsou žádný peníze pro mě, já to vždycky doporučuju svým klientům a třeba i samozřejmě vám. Snažíme se prostě mít nejlepší ceny v celé České republice, protože jsou po celé České republice určeny minimální hodnoty, na které se může jít od těch všech cizích značek. No a díky tyhle slevě, pokud si objednáte 3 anebo více produktů, vám kolega sníží, udělá vlastní cenu, kde ušetříte prostě pár kaček. Jak říkám, nejsou to kačky pro mě, nejsou to kačky pro něj, jsou to ušetřené kačky pro vás. Proto to rád doporučím. Protože vy sakra ušetříte. Takže neváhejte a točte a mrkněte na fitness.dk doleva nahoru a využijte slevu 3+1. No však to znáte. Každopádně děkuju za shlídnutí. Doufám, že se vám prohlídka líbila. Kdo si vybere tenhle ten kus? Vyhrál! Poznáte ho, že je tady trošičku zvohlej, no nic, dobrý, jedeme dál. To by bylo všechno, přátelé, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, pošlete mi tam like, klidně klikněte na odběr, klidně mrkněte na Lukšu, protože tady stojí, jemu dejte odběr pryč a ten odběr, co jemu dáte pryč, dejte mně, protože já jich potřebuju víc. No a kdybyste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem a nechat si poradit třeba s jakýma suplementama pořádně, spolu s tvrdým jídelníčkem a tréninkovým plánem vybudujete like a superhuman postavu, ozvěte se mě na mail na tyhle adrese a něco vymyslíme přímo pro vás. Mějte se hezky, dělejte, co vás baví a nezapomeňte se mrknout do popisového pole, až Lukša přestane škytat a najdete tam odkaz právě na fitness.dk, kde mám teda všechny tyhle hadry, superhuman hadry, tuhle tu růžovou věc, crazy color, ten hlasika, rise and shine tam je a bude tam do budoucna mnohem víc dalších věcí. Můžu si vzít tyhle žerky? Kam, abych si vzal všechny. Mějte se hezky, dělejte, co vás baví, cvičte like a superhuman. My odsaď padáme. Čau. Oprava, my jdem krást, protože nás tady nechali. Aleši, postav se vedle mě. No, tak teď nevím. Jakoby dobrý, ne? Podoba tam je, ne? Podoba tam je. Já myslím, že OK. 'Aleš a vítám vás u dnešního představovacího videa Rise and Shine, novým předtréninkovým produktu, který z vás vystřílí duši. Vaše lékárna může zmizet a můžete je vysypat.